We'll be right back.
Přátelé si musíte zapamatovat, že po vdechnutí vezmete joint a předáte ho osobě sedící vedle vás. Nesmíte, opakuji, nesmíte si joint ponechat. Tomu se říká syslit joint a je to velmi nezdvořilé. Takže ho vezmete a předáte osobě sedící vedle vás. A joint koluje dál, až je velice, velice malý. Jsou ještě nějaké dotazy, než si zapálíme? Ano. Říkal jste, že máme počítat do 10. Jak rychle máme počítat? Tak rychle, abyste nestratili vědomí. Yeah.